Druhý jarní jarmark radosti proběhl v Sokolovské základní škole v Rokycanově ulici zvané Centrálka v sobotu 2. dubna. Na davy návštěvníků čekal pestrý program a řada příležitostí, jak přispět na dobré věci. Je to charitativní jarmark, máme tady spoustu obchodků s jarní velikonoční tematikou, máme tady spoustu workshopů, bude celá řada vystoupení, různých představení, přednášek, takže celá škola je vlastně plná od sklepa až na půdu. V první řadě jsou tu žáci a pedagogové naší školy, ale je tady i spousta spřátelených organizací, firem, které už třeba navštívili první ročník, líbilo se jim, přijeli znovu. A kromě muzea Sokolovského, knihovny, tak jsou tady i stacionáře, denní centrum mateří, douška a podobně. Každý, kdo si v sobotu na jarmarku něco zakoupil, pomohl organizátorům získat finance na konkrétní účely. Peníze půjdou vlastně dvěma směry. My jsme se rozhodli v souvislosti s událostmi na Ukrajině věnovat část peněz přes dětský fond UNICEF na pomoc dětem postiženým válkou na Ukrajině a ta druhá část bude věnovaná na relaxační pobyty klientů Dolmenu, který s námi spolupořádá jarmark. Protože jsou to lidé pracující, kteří ale si z těch peněz, které vydělají, nemůžou ušetřit na dovolenou, tak bychom jim chtěli zaplatit týdenní pobyt někde společný na chalupě v horách. Ta druhá oblast je ještě vlastně příspěvek na pobyt u moře pro syna pana Stránského, který dělá kanisterapii, to znamená pomáhá všem okolo a má těžce nemocného syna a my bychom mu chtěli ten pobyt u moře umožnit. Velkými taháky byla místa s občerstvením. Dětmi byla obležená především místa s cukrovou vatou nebo trdelníky, ale fronty se tvořily i u kavárny střední živnostenské školy a jídelny Oázy Dolmen. Máme tady Bistro naše, který provozuje vlastně naše společnost, Bistro Oáza. Bistro je chráněné pracoviště, zaměstnáváme lidi s mentálním znevýhodněním už od roku 2015. No a já jsem vlastně oslovila paní ředitelku už v roce 2019, myslím, tady ředitelku téhle školy. Protože jsem měla zkušenost s podobnýma akcemi v Chebu, to tam pořádala Lucie Poláková a vlastně jsem mi oslovila s tím, jestli by nechtěli něco takového udělat tady na půdě školy. Ona se proto nadchla a vlastně s celým svým dream teamem pedagogů a žáků a v podstatě to tady celý jakoby vždycky jakoby připraví, uspořádají a já tak jakoby nějaký drobnosti, jenom třeba trička pro dobrovolníky a hlavně teda tu naši oázu, že sem vždycky jakoby vezmeme a připravujou ty dobroty. Dneska se podává slepičí polévka africká, potom boršť, dále máme zapečený tortily s kuřecím masem a se špenátem, nebo čtyři druhy sýra. Máme dezerty, takže si zákazníci můžou ochutnat vlastně to, co naši produkci, kterou máme vlastně v bistru. Dále máme nějaký indický dobroty, jako zelný kofty a bramborovo-špenátový koule plněný panýrem. V programu se objevily také nejrůznější přednášky a hudební vystoupení. Ve školní tělocvičně se představila taneční skupina Good Sisters Tribal Dance. Se zájmem se setkali také nejrůznější workshopy, vyrábění kouzelnických hůlek, mídel a svíček, pletení jarních košíčků, pískování obrázků, ale i malování henou na ruce i barvami na obličej. Městská knihovna si přichystala výrobu vlastních lichožroutů. Na 30 prodejních míst nabízeli od šperků přes drobné řemeslné výrobky, koření, dekorace, hračky, malované pohlednice až po koberečky, šály a kabelky. Spoustu výrobků vyráběli žáci při různých pracovních činnostech, výtvarné výchově, ale třeba i doma. Děvčata vyráběly náramky, spousta učitelů má nějaké záliby, nějaké koníčky, takže ty sem přišli vlastně nějakým způsobem zúročit.
a kdo neměl hotovost, mohl platit modernějšími metodami. Ano, pokud byste neměli příslušnou hotovost, tak je možné zaplatit přes QR kód a ty peníze jdou rovnou vlastně na transparentní účet anebo jdou na darujme.cz, kde také vybíráme příspěvky. Jarní jarmark, který se uskutečnil po dvouleté přestávce způsobené pandemií covidu, navštívilo během 7 hodin trvání neuvěřitelných 3340 lidí. Na charitativní účely se nakonec podařilo vybrat úctyhodných 135 000 korun.